YouTube! Zdravím vás u takového neplánovaného videa. Já jsem totiž tady točila něco jiného a pak jsem vešla k sobě do pracovny a uvědomila jsem si, že tady v rohu mám takovou obří hromadu v podstatě nepořádku. Já jsem se totiž před nějakou dobou stěhovala. Ta doba není úplně krátká a ještě do té doby mi přibyly knížky, které jsem si, a nejenom teda knížky, spousta jiných věcí, které jsem si přivezla z domu svých rodičů. Takže se vlastně jedná o knížky a další krámy z mého dětství. Tak mě napadlo, že bychom se spolu mohli podívat na to, co vlastně tady ty krabice toho nepořádku v mé pracovně, co vlastně skrývají. Pravdou je, že mně se ty krabice teď momentálně nikam nevejdou, respektive nemám žádné volné poličky, na které bych ty knížky dala. Takže to, že je tady spolu probereme, ještě neznamená, že potom budou někde vystavené, ale aspoň teda budu vědět, co v nich vlastně mám. Jste zvědaví, co mě zajímalo v dětství a dospívání? Jsem sama zvědavá, na co tam narazím, i když samozřejmě hřbety jsou vidět, ale aspoň vám k tomu budu moct možná říct nějakou takovou drobnou historku, proč zrovna tahle knížka je v mé sbírce. Tak jo, jdeme na to. A vezmu to tady od spoda, i když to zrovna není úplně jasný a snadný výběr, kudy se do toho vypravit. Možná začnu tady touhletou velkou. Jak vznikaly písně YouTube? To je knížka, která popisuje příběhy toho, jak vznikaly písně YouTube. V mé sbírce se vyskytla, protože poslouchám YouTube od mých nějakých zhruba 14 let, takže tuhletu jsem musela mít a přiznám se, že až na jeden jediný příběh tady z toho jsem tu knížku nečetla. Je tady hodně mangy, co je asi takové nejsnazší. Mám tady první, druhý a třetí díl jakýchsi takových knížek, které vzešly z komiks salonu. Z jedné strany je to tedy manga a z druhé strany comic book. Uf, kde jsem k tomu přišla? Jinak tahle ta knížka je z roku 2007. Předpokládám, že následující díly budou z následujících let. Opět stejný princip, z jedné strany manga, z druhé strany komiks. A zhruba tak nějak z podobné doby pocházejí i další knížky, které tady mám. A to je Imlec ten Firtl des Mondes, neboli Kagen Notsuki, Legend of Zelda Majora's Mask, ale je taktéž německy. Potom tady mám Legend of Zelda Ocarina of Time, taky dvě části, ta je dokonce anglicky. Magister Negi Magi Neo, třetí díl, nějak záhadně ten je zcela určitě německy. Mám tady DN Angel, jednička, ta je anglicky. Dears, taky první díl a anglicky. Chobits, taky první díl a taky anglicky. Takže spousta cizojazyčné mangy. K té německé, já jsem v roce 2010 studovala jeden semestr v Německu. A vzhledem k akutnímu nedostatku mangy u nás, tak prostě jsem si pár knížek německých tam koupila. To je tohle. Předpokládám, že anglická Ocarina of Time se ke mně dostala, takže jsem si ji od někud objednala. To už si fakt nepamatuju. Ale muselo to být až po tady této německé knížce. A naopak Chobits, Dears a DN Angel budou knížky starší. Ty jsem kupovala v Luxoru. Dokonce tady od nich ještě zbyly jakési cenovky, jmenovky. A prostě byla doba na konci někdy mé střední školy, kdy Luxor měl několik kousků mangy v angličtině, kterou vyprodávali za relativně směšný peníz. Tady tyhle ty stály kolem 150 korun, jinak mývaly i levnější kousky. A náhodou jsem narazila právě na první díly. A vlastně vyjma Chobits, jehož asi tak 6. nebo 7. díl jsem si kupovala v Německu, tak tady od těchto knížek jsem opravdu žádné další díly nevlastnila, nečetla, ale myslím si, že jsem viděla anime. Pak tady máme ještě trošku novější mangy a to je první díl Hetálie. Ta, byť je teda děsně kawaii, tak mě nebavila, takže přes ten první díl jsem se nedostala. Co mě naopak hodně bavilo, tak byl Balzamovač, Micuka Zumihara, taková temná opravdu manga pro dospělé. Když už jsme u toho, tak ten první díl vyšel v roce 2010, ale dokonce to vydávali Poláci. Prostě nějak se to u nás tehdy nechytlo. No. Mám tady historické okamžiky od Pavla Kantorka. Taková vtipná knížička obrázků. Vesmírné lety ve starověku Erich von Däniken. Tohle je knížka, kterou mám určitě od 2. stupně základky ve své knihovničce. Ta byla vydaná v roce 1997, takže to mi bylo 10. Já jsem v té době strašně milovala záhady, takže asi proto nepamatuju si, že bych ji kdy četla a určitě teda, pokud bych ji četla, stejně bych ji nerozuměla. Ze stejného záhadologického zaujetí pochází tedy fakta ze šifry mistra Leonarda, ta je tedy výrazně novější, protože šifra mistra Leonarda vyšla v českém překladu až v době, kdy mě bylo 18. Takže tohle je teda nějakási doplňková publikace. A stejně tak mám tady učebnici tarotu, takže taky záhady, ezoterie a podobné věci, to se nachází v mé sbírce. A pokračujeme v manze, ta je česky, je to tedy Warcraft. Takhle 2 díly, je to teda komiks, není to manga, čte se to normálně odpředu. Tady máme rok vydání opět 2007. Poklady Luxoru a údolí králů. To bude opět nějaká knížka z výprodeje, protože koukám, že doporučená cena na začátku byla 699 korun, tak za tolik ji určitě nemám, myslím si, že víc než 100 nestála. Starodávný Egypt je moje oblíbené historické období. Právě když jsem byla na základce, tak jsem hodně si o tom četla a zjišťovala. Bavilo mě luštit hieroglyfy, ne že bych se to tady kdy naučila úplně, ale takové ty dětské příručky na to, kterým směrem putuje písmo, prostě jdete od hlavy a tak. Bavilo mě i, jestli vzpomínáte na počítačovou hru Farao, tak prostě to bylo moje oblíbené období. Druhá polovina základky. A mám tady ještě tuhle tu krásnou vzpomínku. Těch krásných vzpomínek je tady opravdu hodně. A to je manga, co není manga, protože je korejská, nikoli japonská. A to je Kill Me Kiss Me. To je, řeknu vám, taková hodně obskurní věc, na kterou si vůbec nepamatuju, až na to, že teda se mi to asi líbilo, když toho mám tady po víceru dílů. První vydání z roku MMVIII. Kruci, jak já neumím číst římský písma. To bude asi 2008. Takže tento skvost se tu taky nachází. A teďka tady mám teda něco uchvatně krásného a to je knížka Můj medvěd Flora. To je knížka, kterou jsem milovala v dětství. Vůbec nevím, kam přišla. Tohle totiž není ta původní knížka. Tuhle tu jsem si koupila o mnoho let později na Světě knihy. Taky 2007. Byla vydaná v reedici a přiznám se, že když jsem ji na tom pultě toho baobabu viděla, já jsem se normálně rozbrečela, protože fakt tahleta knížka pro mě v dětství hodně znamenala, takže jsem nesmírně vděčná za to, že teda to nové vydání existuje. Taková komiksová pomalu jednohubka, 90 klasických knih pro lidi v kalupu. To je hodně vtipná věcička. V podstatě každé to dílo, které možná znáte z různě z povinné četby a podobně, je v té knížce na 3 stripech popsáno. Takže k maturitě by vám to asi nestačilo, ale si chápete. Krásná kniha, Pojetí duše v náboženských tradicích světa. Tak nějak to souvisí jednak s tím Egyptem a jednak s tou ezoterií, o kterou jsem se zajímala, a tarotem a tak dále. Takže tady tahle ta krásná věc, na tuhle tu knížku si fakt pamatuju, že jsem ji četla jsem ji někdy kolem 18 a asi si ji přečtu se někdy znovu, teda pokud přestane vycházet několik tisíc knih ročně, abych to stíhala dočíst. No a pokračujeme dále v tarotu, mám tady tarotovou knížku Tarot of the New Vision. Tady mám takový pocit, že jsou k tomu i tarotové karty. Krabička je tady prázdná a ty karty mám schované jinde. Fakt jsem se to pokoušela naučit, jo? Možná kdybyste někdy chtěli vyložit karty, takže bych si vzpomněla, jak se to dělávalo. A hrozně důležitá věc. To je tohleto nádherné vydání Pána prstenů, všech 3 dílů, ilustrované, dokonce i čtené, některé z nich teda. První díl, ten jsem opravdu četla. Ale samozřejmě přiznávám, že ta vášeň tehdy pro Pána prstenů přišla až s těmi filmy, takže to bylo pro mě taky někdy až v období kolem střední školy. Tuhle tu knihu určitě znát nebudete, pokud jste nechodili na stejnou základku jako já. Jmenuje se Abenteuer Deutsch a je to knížka, kterou jsme nafasovali někdy na konci základní školy. Je plná různých textů, básniček, písniček, je to v podstatě německá čítanka pro teda waldorfské školy, kterou vytiskli přímo. U nás v ulici, naproti přes ulici v Semilech byla, nebo stále je, tiskárna, takže tam nám je vytiskli, rovnou nám je přinesli. A byť je to tedy knížka německá, tak jsme jí říkali sovětka, protože je prostě rudá. Grafický design zkrátka nebyl to nejdůležitější, chtělo se, abychom si z toho četli. Přiznám se, že tehdy to nefungovalo, německy jsem se naučila až poněkud později. A další knížka o tarotu, mám tady grafické zpracování stmívání v původním anglickém vydání. Možná je to taky z nějakých levných knih nebo výprodeje, protože tuhle tu knížku si určitě vzpomínám, že jsem četla česky. Tak, teďka něco, co mě teda taky provázelo dospíváním, a to je Vetema v edici Pevnost. Tady ta krásná sbírka. První díl Družiníci vyšel v roce 2005. Tu jsem fakt četla, ale že bych si z ní mnoho pamatovala, to nemůžu říct. Tuhletu krabici bych teďka opustila, tam už jsou jenom staré kuchařky. A teďka se koukneme tady ještě něco, co mám za sebou. Moje morče. Jo, mám morče, teď momentálně máme 3. Ale byla doba, kdy jsme těch morčat měli hodně. Myslím si, že největší počet, který jsme doma měli, byl kolem 10, možná 12, protože nám se narodilo moc dětí ve 2 vrzích vedle sebe a tak, takže ano, s morčaty mám jisté zkušenosti. Možná se budete divit, jak se ve sbírce Dospívající dívky objevila encyklopedie pistolí a revolverů. Inu, dospívající dívka ve věku nějakých takových 13, maximálně 14 let propadla kouzlu Tomb Raideru. Takže Lara Croft byla mou hrdinkou a proto jsem se tedy snažila vzdělávat i v tomto odvětví a potom jsem začala hrát i počítačovou hru Jagged Aliens 2, kde taky bylo hodně zbraní, takže určité vědomosti se mi k tomu hodily. Tady jsou nějaké encyklopedie, to teďka asi vynecháme. Další knížka Tarotu. Pak je tady zcela zásadní autorka mého dětství. A to Enid Blytonová. Série Kamarádky, nejprotivnější holka ze školy. Mám ji skoro kompletní. A největším překvapením pro mě pár let zpátky bylo, když jsem v létě četla některý tady z těch pozdějších dílů. V rámci připomenutí jsem si prostě přečetla jednu knížku. A já jsem zjistila, že Enid Blytonová napsala pouze první 3 díly. A od 4. dál už to za ní psala jakási ghostwriterka. Takže tomto mě tedy Enid poněkud zklamala. Ale za co jsem jí milovala úplně nejvíc, tak byla série Záhady. Žádná správná 5 nebo i potom ta pozdější Tajemství nebo 7 a podobný mě tolik nebavily, ale prostě série Záhady. Tajemný zámeček, prostě to je úplně nejvíc boží kniha mýho dětství. Tahle je z roku 96. A potom si pamatuju, že jsem fakt čekala na to, až vyjdou, abych je mohla si hnedka poručit k nějakým narozeninám, svátkům a podobně. Hele, tahle je dokonce 95, takže tahle ta bude dřívější. Pavoučí dům. Nejvíc. Jak jsem předtím mluvila o tom Tomb Raideru, tak stala se i taková děsivá věc, že tedy to, co se objevilo na filmovém plátně, tak někoho napadlo sepsat do knihy. Tohle to ani si nepamatuju, jestli jsem dočetla, mám tady záložku podivně na začátku. Tady z téhleté knížky si pamatuju takový poznatek, tu jsem četla, když mi bylo, myslím, 14, hele, dokonce tady mám i záložku s Larou Croft. Šlo o to, že v tom filmu se vyskytuje jakýsi takový podržtaška, který se jmenuje pan Grants, jako ta whisky. Ovšem v té knížce najdeme pana Pimse, jako ta whisky. Takže zjevně, nevím, jestli to bylo jenom pro nějaký překlad, dubbing nebo vůbec celkové zjednodušení. Nějakým způsobem se stalo, že se tedy změnilo jméno postavy. Je to asi jedno, taková perlička. Podobně jsem na tom byla s komisařem Rexem, protože prostě jsem milovala Gedeona Burgharda a to nějak nešlo, než teda mít všechen tenhle ten brak u sebe. A tady je tedy správná pětka, tu mám jenom první díl. Kouzelný svět Pána prstenů. Wow, to už se ani nepamatuju, o co šlo. Knížku tedy vydal BB Art v roce 2002. Takže pravděpodobně další dílo, které navazovalo na popularitu těch filmových zpracování. Nic víc o tom teď nejsem schopná říct. Mám tady o Norikovi, což je tedy taková ta dobrodružná knížka, hážete kostkou nebo něco podobného, prožíváte dobrodružství. Z roku 97, já jsem ji teda určitě získala později, protože tuhle tu si pamatuju až možná ze střední školy. A tady už mám zase jenom encyklopedie. No, takže jsme tedy probrali mou dětskou sbírku. Napište mi dolů do komentáře, jaké jsou vaše oblíbené knížky z dětství a nebo třeba ze střední školy, pokud je to taky pro vás už taková trošku vzdálenější minulost a můžeme spolu zavzpomínat na devadesátky a vůbec. Takže děkuju, jestli jste tohleto mimořádné video dokoukali až do konce. Pokud se vám líbilo, tak nezapomeňte teda dát odběr a uvidíme se někdy příště zase. Ahoj!